každého uměleckého směru, tak všechny umělecké směry jsou v Itálii dříve než v ostatních zemích. Proto je barokní směr už v 16. století v Itálii, v ostatních zemích později. V ostatních zemích je to až 17. a 18. století. Itálie a potom 17. a 18. století Německo, Anglie, Česká, ale je to skončí barokové. Ne, já se podívám, co to je to monumentální velkolepý slovo. Co je to monumentální? Tady je to velký, obrovské, rozsáhlé. Můžete jen říct, čem si příště nám dáte? Jakou? Ano, to monumentální to se všichni krejou. Vypořili to všichni. No a co? Takže si to monumentální. To je monumentální. Je to šlo, se opravdu jeden tam, To vy dělej, dejme to! Ne, návrat tělesné, krásné, zabili lidé zase s tím, jak je měli a tak. Oproti tomu, návrat čemu je návrat duchovno. Takže to momentálně a jako co? A baroko je návrat duchovním hodnotám. To znamená návrat monumentální a velkolepý co? Monumentální a velkolepý sloh. Duchovní hodnota. Nevíme, co to mluví. Návrat duchovní. Ale já. Dobrý. Máš to.